Monitor dechu technicky se skládá ze dvou částí. První část je elektronika, která vyhodnocuje signál a vlastně vyhlašuje poplach. A druhá část je podložka se senzorem, která snímá pohyby dítěte. Do naninky se používají běžné alkalické baterie. Není vhodné používat nabíjecí, protože kvůli jejich nižšímu napětí může pak vyhodnocovat dřív odbitou baterii. Naninka je velmi jednoduché zařízení, nevyžaduje žádný speciální servis. Je potřeba hlídat jenom nabití baterií. Naninka signalizuje vybití baterie červenou kontrolkou. Pokud se rozsvítí, je potřeba baterie vyměnit. Pokud by uživatel přesto baterie nevyměnil, tak má ochrannou funkci a při vybité baterie se vůbec nezapne, nezačne detekovat. Elektronika se kontroluje při každém spuštěním autotestem, dojde ke kontrole zařízení a ke kontrole vlastně všech tří signálek a k akustickému pípnutí. Kontrola prostředí je stejně důležitá jako kontrola elektroniky. Je potřeba nainstalovat podložku do prostředí, do postýlky, pod madraci, zapojit ji do elektroniky, zapnout, odstoupit od postýlky a vyzkoušet, že není detekován nějaký vedlejší signál, který by mohl způsobovat falešnou detekci. To vyzkoušíme tím, že po 20 vteřinách dojde k vyhlášení poplachu na elektronice. Nejčastější příčiny falešných poplachů jsou buď to posunutí dítěte mimo detekční plochu podložky, nedoléhací nebo nedoléhající madrace na senzor, neúplně zasunutý kabel do elektroniky, ale vůbec nejčastější je mechanické podložení. Poškození podložky, k němu může dojít buď to používáním po době použitelnosti podložky běžným používáním, anebo nadměrným poškozením, například skákáním staršího dítěte. Pokud si koupíme starší podložku, tak nikdy nevíme, v jakém mechanickém stavu vlastně je. Může být mechanicky poškozená, ať už nějakou nadměrnou silou, anebo i může být plast degradovaný vlastně tím, že se používá po době použitelnosti. Tohle všechno povede k vyhlašování falešných poplachů. Kalibrace je ověření a zpřesnění přístroje, provádí se většinou periodicky a provádí se pořád přesnějším kalibračním přístrojem, při kterém se ověří, že ta měřená hodnota odpovídá vlastně skutečnosti. Pokud neodpovídá, tak může dojít k přenastavení toho přístroje. Podložky na ně se kalibrovat nedají, protože se nejedná o měřící přístroje, ale pouze o senzory. Neobsahují ani žádnou elektroniku, do které by se kalibrace daly uložit. Co se naopak kalibruje, tak jsou výrobní testery, které se používají pro kontrolu a pro servis podložek. Podložky na ně se testují na výrobním testeru. Je to speciální zařízení, do kterého se vloží podložka. Ta podložka je zatížena konstantní silou a na tuto sílu se potom přičítá malá síla, která simuluje dech dítěte. Elektronika potom vyhodnocuje velikost signálu, který podložka generuje, a pokud splní vlastně kritéria, které musí podložka splnit, tak pokračuje dál do výrobního procesu.